Ptáček volá. Ptáček volá, blízko, blízko, si celroky na trnítko. Čím víc bude zrníček, tím víc bude písníček. Kdo se o mě nepostará, bez písníček bude zjara. Byl jednou jeden pán a ten měl sovu. A ta sova měla kukadla, jako by mu z oka vypadla. A co dělala ta sova? Kuk na toho pána. A co dělal ten pán? Kuk na tu sovu. A jak to bylo dál, tak teď povídej sám. Tak teď povídej sám. Ty jsi koupá a tam měla sovu. A ta sova měla koukat, jako by mu z oka vypadla. A co dělá ta sova? Kuk na toho pána. A jak to bylo? Co dělá ten pán? Kuk na tu sovu. A jak to bylo? Tak povídej sám. Žil jeden pán a tam měl sovu. A ta sova měla kukadla, jako by mu z oka vypadla. A co dělá ten pán? Kuk na tu sovu. A co dělá ta sova? Kuk na toho pána. A jak to bylo dál, teď povídej sám. A všichni povídáte. Byl jenom jeden pán a ten měl sovu. A ta sova měla kukadla, jako by mu z oka vypadla. A co dělala ta sova? Kuk na toho pána. A co dělal ten pán? Kuk na tu sovu. A jak to bylo dál, teď povídej sám. Tak pojď Veru. Veríme tomu? Ano, jsme svíci broučci. Tam je na paloučku spinka, hej, no malý broučku. Broučku malý, stavej broučku malý. Broučkové už dávno vstali, vyskoč rychle z postele, přišli k tobě přátelé. Sláva, sláva, brouček
Počkáme ho ešte počkáme, ať nám tam udia to listečko. Pusa!